Je dobrý, že většina lidí nemá zkušenost s nativníma aplikacemi. Přesně pro vás je tahle přednáška. Bude to porovnání ohledně vývoje frontendu webového a nativních mobilních aplikací. Tahle přednáška by se taky mohla jmenovat, proč nám to sakra tak dlouho trvá. Protože často se setkávám, když mám jakoby v týmu, ještě zároveň jako děláme aplikaci, která je i na webu. Často ty webaři to mají jako rychlejc a pak se nás ptají, prostě, když vy jste taky jako frontend, taky jako ten stejný backend konzumujete, tak proč se to prostě tak táhne všechno. Takže snad vám na tuhle otázku odpovím. Takže začneme nějakýma nástrojema na vývoj, čím se vůbec vyvíjí, jak to funguje. Na webu já mám nějakou zkušenost s Angularem, takže trošku jsem se taky s tím hrál a stačí tam libovolný textový editor, jsou nějaký populární, ale nemusíte mít nějaký konkrétní. Na nativních potřebujete přímo IDčko prostě od toho výrobce, takže od Google Android Studio anebo od Apple Xcode. Moc to jinak nejde dělat. Na webu můžete mít úplně libovolný operační systém. Android Studio je jenom Mac, Linux a Windows a dokonce Xcode jako jde jenom na Macu, takže když si chcete vyvíjet iPhone aplikaci, tak prostě musíte mít Mac, což je dost překážka třeba pro studenty, to je důvod, proč iOS vývojářů není tolik. No a u vývoji webu vám stačí mít jakoby několik browserů, testovat na nich, ale my potřebujeme mít prostě ty devicey. Zvlášť na iOS prostě potřebujete mít vždycky ty nejnovější device, které ty iPhony jsou docela drahý, protože ty staré iPhony přestávají podporovat ty nové verze toho systému. Na Androidu to je trochu lepší. Google hodně backportuje ty APIčka i do těch starších jako Androidů, takže tam ty telefony nemusíte obnovovat tak často, ale stejně jako potřebujete mít prostě pár. Většinou jako ten s minimální verzí Androidu, co podporujete, a pak nějakou tu novou. Vyvíjíme taky na emulátor versus simulátor. Ten rozdíl je, že na Androidu emulátor je jakoby emulátor celého systému ze vším všude, že vám vlastně běží virtualizovaný Android uvnitř vašeho jako Macu nebo tak. Úplně ze vším všude, je tam i Play Store a tak. A dost to žere prostředků a tak, takže lepší občas vyvíjet spíš na tom deviceu vedle, že vám to nespomaluje ten počítač. Na iOS je to jiný, ten simulátor není to úplně plnohodnotný iPhone, nefunguje tam všechno a zase to je dost rychlý a nežere to tolik těch prostředků, takže iOSáci spíš vyvíjí na tom simulátoru. Když se podívám na, jak se buildí ty aplikace, jak se stahují dependence, tak vy máte nějakou klasiku Node.js, NPM, určitě toho je víc, to je taková klasika. Na Androidu používáme Gradle na buildování všeho a ty dependence jsou v Maven repozitářích. Takový nejznámější Maven repozitář je JCenter, řeší to ty dependence docela pěkně. Na iOSu mají zase od Apple build systém postavený nad tím Xcodem, to jde pouštět i jakoby na CI. A dlouho neměli žádný package manager, nebo vlastně vznikly nějaký package manageri z komunity, jako nejpopulárnější ten Cocoa Pods, ale teď už je oficiální od Apple Swift package manager, takže se na to jakoby postupně přechází. Programovací jazyky. Je zajímavý, že je vždycky nějaký nový jazyk a pak je nějaký starý jazyk. Fungují jako oba, ale ten trend tam je jasný. Podobně jako vy to máte z TypeScript versus JavaScript, tak na Androidu teďka jakoby novinka Kotlin, ale už to je hodně rozšířený, všechny nové aplikace se v tom píšou, v Javě se spíš udržují nějaké jako legacy kódy a ono se to dá i v jedné aplikaci míchat dohromady. A na iOS mají Swift, zase relativně nový jazyk a starý kód v Objective-C. Tady jsem dal nějakou ukázku kódu, abyste to tak jako rychle viděli. Nechtěl jsem tam dávat Hello World, který moc nic neukáže. Tohle je konkrétně kód z dokumentace Firebase, když chcete do Firebase uložit nějaký jako dokument. Firestore konkrétně teda. Tak takhle to vypadá. Vidíte, že ten kód je jako dost podobný, že ta syntaxe je podobná a je v pohodě jakoby číst pro Androidáky číst ten Swift kód nebo naopak, což dost usnadňuje komunikaci. Dřív s tím Objective-C to bylo jakoby peklo, že to bylo úplně pro nás nečitelné. Dál jako nějaký přehled architektury a jak se řeší jako reaktivnost, takže že vy máte různý frameworky,
Angular, React a tak, který jako hodně určují tu architekturu a používáte ERIC.js často na tu jako reaktivnost. A na Androidu máme konečně jakoby knihovnu od Google, která řeší tu architekturu. Jmenuje se Android Jetpack, je to jakoby architektura model view, view model. Dřív to bylo, že každý si to dělal po svým, tu architekturu, teď to konečně nějak sjednocený, ale jakoby nemusíte to používat tohle, ale dost to usnadní komunikaci a všechno. Na iOS je pořád ta situace s architekturou, že Apple moc neříká, jak se to má dělat, každý si to dělá po svým, ale taková ta nejrozšířenější architektura, tak je asi taky to MVVM. No a reaktivnost, tak jsou jakoby podobné knihovny jak ERIC.js, tak ERIC Swift nebo ERIC Java. A ta ERIC Java, jak se přešlo na Kotlin, tak už docela umírá na Androidu a Kotlin má v sobě vlastně suspendable functions, což se jmenuje jako coroutines, a to teďka hodně jako vyválcuje tu ERIC Javu, je to jednodušší. Vlastně píše se to hodně jako, ten asynchronní kód se píše synchronně, že vlastně nemusíte o tom složitě přemýšlet a tu asynchronnost se řeší, to řeší jakoby ten kompilátor a tak, ale vy jako vývojář to píšete hodně synchronně, což hodně zjednodušuje různý callback hell. Pak taky lidi většinou zajímá, jak se dělají layouty, jak se dělá UI, takže vy máte, že jo, TML, CSS a pak ten framework jako Angular dělá nějaký template, nějak to tam doplňuje. Na Androidu je to vlastně docela podobný, máme, i když teda vlastně je to takový docela zastaralý, ty layouty se píšou v XML-ku, který je takový strašně ukecaný a už jako prostě ten Android už je víc než 10 let starý, takže je na tom vidět, to tam je pořád relikt prostě z toho Androidu 1.0. Máme tam něco i jako CSS-ka, píše se to taky v XML, prostě nějaký styles. Je to hodně vlastně inspirovaný HTML a CSS. A pak tam je nějaký data binding, že vlastně my do toho layoutu můžeme psát jako Java kód a tím bindovat ten kód s tím jako layoutem. A je to takový jako na dnešní dobu už zastaralý a teďka v Alfě je knihovna od Google Jetpack Compose, která to má celý přepsat. A vlastně bude to celý postavený na Kotlinu a vlastně veškeré tyhle tři věci píšete jenom jako v Kotlinu nějakýma funkcema hezkýma, s hezkým DSLkem. Takže to vypadá dobře, že vlastně ty XML-ka půjdou úplně pryč, ale je to zatím v alfě, takže to znamená nepoužívat v produkci maximálně na nějaký hobby projekty. Doufám, že už brzo to bude aspoň v betě. No a situace na iOS. Tam je zajímavý, že oni vlastně aktuálně to UI dělají s takzvanými storyboardama a to je prostě klikání, je to vizuální, vysivik, že tam fakt prostě přetahujete věci v tom Xcodu, tím děláte to UI. Na Androidu to sice jde taky, ale stejně všichni píšou ty XML-ka, protože nad tím chtějí mít kontrolu, ale na iOS to vlastně ani moc jinak nejde. Na styly nemají nic standardního, každý si to tak nějak dělá jak sám. Něco jako data binding jsou outlety. No a jak podobně, jak máme ten Jetpack Compose, tak oni mají Swift UI, který je možná jako i dál, že je víc stable a víc už se používá v těch iOS aplikacích, ale na iOS je problém, že všechny nové apička jsou vždycky svázané s verzí systému, takže tady to funguje až od iOS 13, takže nějaký jako starší iPhony to vlastně úplně zařízne jenom tím, že jakoby switchnete knihovnu na UI, tak zařízněte podporu nějakých starších iPhoneů, což může být problém u nějakých aplikací. Google to vždycky backportuje tady ty knihovny jako spoustu verzí zpátky, což je dobrý. Tak dostáváme se k nějaký rychlosti, což vám hodně závidím na webu, když jsem dělal v Angularu, tak jsem prostě vždycky zmášnul Ctrl S a rovnou jsem mi refreshnul web a viděl jsem to okamžitě. To bylo super, hrozně jako efektivní. A i když jsem měl na CI nějaký jakoby prod build, kde se něco jako chroustalo, tak to trvalo prostě pár minut a v pohodě. Na Androidu tak máme něco jako hot reload, ale je to takový experimentální, funguje to jenom občas, já to vlastně používám jenom na úpravy toho layoutu, ale jakmile začnu ještě do toho měnit kód, tak už ten hot reload jako nefunguje a musím dělat inkrementální build, ten trvá tak kolem minuty, když to jde dobře, záleží na projektu, na vašem počítači,
Pak občas, jako když se z toho mění moc, tak je potřeba udělat clean build, ten trvá tak 8 minut. No a pak, když na CI dělám prod build, tak to klidně 10 minut, no plus ještě tam, že oběží nějaký testy a něco, je to klidně deal. Tam se prostě na tom prod buildu se pouští mnohem víc optimalizací a věcí, aby se to osekalo na minimum. No a iOS je na tom jako ještě hůř, ty nemají žádný hot reload. Inkrementální buildy mají tak podobný, clean build trvá trochu díl a prod build to je prostě klidně 20 minut, to prostě se vždycky jde na oběd, než se vybuildí aplikace prostě na CI. Že to dost zpomaluje věci. No a asi největší rozdíl, který to všechno zpomaluje, ten deployment. Zase závidím vám na webu, že vy prostě pušnete něco do branche a hned se spustí nějaký CI, který to rovnou prostě deployne na produkci a hotovo a nemusíte nic řešit. My z toho CI tak to většinou uploadujeme do nějakého internal tracku nebo na iOS Firebase App Distribution, kde si to můžou vyzkoušet lidi vlastně z týmu nebo třeba naše QA a vidí to tam hned, že se nemusí čekat žádný schvalování, takže i taková možnost tam je. No ale když to chcem dát nějaký větší skupině lidí, třeba na Androidu víc než 100 lidí, tak už to musí procházet schvalováním. No a to trvá klidně 2 dny, když máte novou aplikaci, tak to trvá klidně týden, tady to je pro updaty ty 2 dny. A často třeba oni tam něco najdou, takže pak je to tam a zpátky. Dohadování s Applem. Dřív jakoby Google v tomhle byl mnohem lepší, dřív Google vlastně to, na to nekoukali lidi, jenom nějaký automaty a trvalo to vždycky tak 2 hodiny, ale už to zpřísnili a už je Google na tom dost podobně jako Apple, už to taky trvá 2 dny a často ten Apple už to má za ty roky dost vychytaný, že vám řekne přesně, co máte jako to opravit, ten Google to ještě nemá tak vychytaný, že často jako hádáte, kde je problém. No, pak když chcete tu aplikaci poslat jakoby nějaký subskupině uživatelům, tak jsou tam jakoby, je tam beta track na Google Play nebo test flight na iOS. No a konečně, když to je teda otestovaný potom jako týdnu, tak to můžete poslat do produkce. A ještě většinou té produkce se to posílá po procentech, jo, že než my routujeme něco, tak jako jsme opatrní, pošlem to na 5%, na 10%. No a pak zase trvá ještě dlouho, než to ty lidi updatenou, jo, nějaký lidi mají vyplý ty automatický updaty, no, prostě s těma verzema je to pain. No a z toho vyplývá, už se blížím k závěru, že z toho vyplývá nějaká organizace práce, která je dost jiná mezi jakoby webovým frontendem a tím nativním frontendem, že typicky, že jo, vy máte frontendáka, backendáka, dokonce na nějakých menších projektech jde stíhat i full stack, že dělá jako frontend i backend. No a u nás se to jako absolutně nestíhá, neviděl jsem na žádném projektu full stack, že by někdo dělal Android, iOS, ještě backend. Takže typicky v týmu máte minimálně jako jednoho Androidáka, jednoho iOSáka, je to dost nepřenositelný, to switchování mezi těma platformama je hodně těžký, jako děje se to, ale trvá to jako měsíce až roky switchnout, než není to jako hned. Takže máte 2 lidi vždycky a ty se mezi sebou musí nějak domlouvat, je tam spousta prostě komunikačního šumu, každý to APIčko, který má implementovat, pochopí nějak jinak, nebo ten design pochopí nějak jinak, teď jsou rozdíl mezi platformama, nekonečné diskuze, jestli to tlačítko má být takový nebo takový a tak, no, pak je, že jo, synchronizace s backendákem. Občas jsem viděl, že ty frontendoví výváři, když mají dělat nějaký backend, tak použijou nějaký serverless řešení, aby to bylo co nejjednodušší, jako Firebase nebo něco takového, ale určitě ne budovat si celý REST se vším. No a pak ohledně releaseů, tak na webu se klidně můžou dělat releasey kontinuálně, prostě jakmile ta feature je hotová, tak se to může hnedka releaseovat, ničemu to nevadí. U nás my nechceme otravovat ty uživatele tím updatem, jenom to vyskočí, takže nechceme otravovat tak často. Samozřejmě nějaký bug fix, tak to děláme rychlejc, ale typicky je ten release cyklus tak 2 týdny, v nějakých projektech klidně i jako delší. My to většinou máme navázané na sprinty, že sprint jsou 2 týdny, takže na konci sprintu jako se releaseuje. No, pak ohledně QA, na webu je samozřejmě QA důležitý, ale jako na nějakých menších projektech třeba nemusí být z začátku úplně potřeba, protože vždycky vy můžete to fixnout prostě v produkci jako v řádu minut.
No a to my nemůžeme, nám to trvá prostě týdny, takže ještě je k tomu vždycky potřeba prostě QA oddělení nebo aspoň jeden QA člověk, který to fakt jako pořádně testuje, musí dělat regresní testování, prostě všechno to zase zpomaluje, aby prostě když to se pošle do toho storu, tak aby fakt bylo otestovaný. No, co jsem ještě třeba ve firmě zjistil, když jsem dělal s backendákama, kteří dřív dělali backend jenom jako pro webový frontend, tak moc nepřemýšleli o backwards kompatibilitě. A to my musíme přemýšlet hodně, protože těch verzí aplikací, co jsou prostě na tom, mezi lidma, tak je fakt hodně. A je pak fakt potřeba jakoby přemýšlet, aby se nedělali breaking changes na API. Je kolem toho spoustu vždycky meetingů, diskuzí. Plus většinou musíme implementovat nějaký force update mechanismus, kdyby se něco podělalo, anebo kdyby fakt jsme teda chtěli dělat breaking change na API, tak aby jsme měli tu možnost. Ale je to zase další práce řešení force updateu, musí tam něco vyskakovat, nesmí to ty lidi pustit do aplikace. No v poslední době ještě, aby se tohle trochu usnadnilo, tak se hodně používají feature flagy, to asi máte i na webu, a tady je to fakt hodně potřeba, aby právě se nemuselo čekat na ten velký release s nějakýma třeba míň otestovanýma featurema, takže se ty featurey skrývají pod feature flagy, aby se to mohlo releasenout a ten rollout se pak dělá už na úrovni těch feature, což hodně usnadňuje prostě veškerou tady tu komunikaci a synchronizaci ty feature flagy. Takže tím se trošku snažíme proti tomu bojovat. No a to je za mě všechno a můžeme se vrhnout na otázky. Já jdu na dotazy. První dotaz, který mě samozřejmě napadl, protože s tím pracuju, ale někdo ho naštěstí napsal, takže to není můj dotaz, je, co si myslíš o cross-platform věcech, konkrétně React Native nebo Flutter, a jestli to je budoucnost, anebo budou s Native vývojem žít pospolu? No, myslím, že to vždycky bude jako žít pospolu, že ty cross-platform řešení se hodí na nějaký use case a na nějaký se nehodí. Když se hodně chcete integrovat s tím hardwarem a s tím systémem, tak to většinou potřebujete dělat nativně. Ono to je tak, že ono hrozně rychle uděláte 90% té aplikace v tom jako Flutteru nebo React Native nebo někde, ale pak těch 10% jako hrozně tam bojujete prostě s těma nativníma věcma. Takže hrozně záleží jakoby na use case. No. Co mi přijde zajímavý, tak je sdílení nějakého ne-UI kódu. Ono většinou je největší problém s tím jako uživatelským rozhraním, který taky jsou různý jako konvence na každé té platformě a tak. Ale sdílet nějakou tu jakoby core business logiku, to mi přijde mnohem jako zajímavější. Existuje Kotlin multiplatform projekt, který už je docela jako rozvinutý a začíná se hodně používat, že vy vlastně napíšete tu core logiku v Kotlinu a můžete z toho vygenerovat jakoby Swift knihovnu anebo i JavaScript právě a reuznout to i na webu tu logiku. Tak to mě přijde dobrá taková střední cesta. No. To jsem mi dosloveně nevěděl, to je zajímavý postřeh. Jinak 90% aplikací uděláte rychle, to by se mělo tesat minimálně na odznáčky, protože to se může, to začalo tolikrát, že je to fakt strašně běžný. Pojďme na další otázku, ještě dám aspoň jednu, ne Martine, dáš nám čas? Jasně. Už později už se ptám. Nejde vyvíjet v Android Studio jen v emulátoru, je opravdu potřeba mobilní zařízení? Jakoby teoreticky jde. Ale pak tak stejně prostě narazíte na nějaký věci, jo. Chcete si tam prostě doinstalovat. Úplně pak to testování před tím releasem, tak prostě stejně se vždycky musí dělat na device. No. Emulátor je lepší než teoreticky. Ten simulátor, teoreticky to jde. No. Na iOSu třeba fakt to musíte otestovat, na iPhoneu tam není jiná cesta. Na Androidu to jde teoreticky. No. Ale stejně jako moderní weby teoreticky fungují na Exploreru 8, že jo? Okay. To je pohodě. A já dám ještě jednu otázku, protože tady jsou super otázky. Přišly nějaký další. Teď nevím, teda, protože otázka vyskočila, úplně se objevila před pár sekundama, vyskočila na vrchol, a to je, co si myslíš o PWA, o progresivních webových aplikacích? Jo, to je super, no. Zase myslím, na nějaký use case se to hodí, no. Že jako mně se líbí, že si můžete přidat tu aplikaci přímo na plochu a pak ji pouštět a nějak kešovaná a tak.
To má samozřejmě stejný problém, co jsi říkal s tím... Není to samospásný, že by to nahradilo nativní aplikace. A tam vlastně ty nativní integrace s tím hardware jsou de facto nemožný, pokud nejsou podporovaný v nějakých těch APIčkách, což často nejsou, tak já nevím, třeba vím, že nedostanu se ke kameře, pokud vím, na iOS minimálně z webu. Ale tak líbí se mi, že ty APIčka rozšiřujou, je toho víc, jako jde třeba Bluetooth a takový věc. To bych jako před 10 lety neřekl, že web bude umět Bluetooth. To já jsem víc, to jsem nevěděl do dneška teda, na to jsem si podívat. A pojďme ještě poslední otázku, protože tu jsem se chtěl zeptat předtím. A to je, jak výkonný počítače potřebuješ na vývoj Androidích nebo těch iOS apek? Ty jsi tady mluvil o tom, že to trvá nějaký čas, je nějaký jakoby doporučení? No, můžu jako o Androidu hlavně mluvit, tak většina vlastně Androidáků vlastně vyvíjí na Macu. Ten důvod je jednoduchý, protože Googleři, který vyvíjejí ten Android, tak taky mají Macy všichni, takže to tam je prostě nejlíp odladěný. Funguje to na Windows, funguje to na Linuxu a prostě máte občas nějaký weird issue, který jako musíte řešit na Macu. To je takový nejvíc jako seamless. No a Macy jsou dost drahý, no. To prostě jako, co mě platí firma za Mac, tak to je 100 litrů. Prostě to je pro nějakého studenta, který začíná dost těžký, no. A na iOS vývoj taky potřebujete dost výkonný ten Mac prostě, no. Určitě ne Air, musí to být ten Pro určitě, no. Dokáže, už se musíš v tom vyznat teda. OK, tak jo, tak děkujeme za přednášku, děkujeme za odpovědi. A budeme se těšit zase někdy. Díky, Davide.